Jako další krok bude vybarvování duhovky. Zase si ukážeme na ukázce vedle. Dáváme tam sytý barvy, opravdu sytý barvy. Nebojíme se jich, protože to oko z větší části stejně celý zešedne, ne zešedne, ale stmavne. A my chceme, aby tam prosvítal, probleskoval v tom žilkování opravdu sytý krásný barvy. A aby se nám to tak podařilo, my potřebujeme opravdu toho využít a od začátku tam rvát ty sytý barvy. Takže to, co neděláme v srsti, děláme v očích, protože tady už na té malé ploše pak ty barvy do toho znova nedostaneme. Začněte spíš světlejšími odstíny, zase použití jakýkoliv tmavších hnědých vám stáhne tu výslednou sytost těch světlých odstínů. Takže pokud bych začala burnt třeba sienou, to oko vám půjde víc do temna, půjde vám víc do tmava. Začněte opravdu těmi sytými barvami, jako je v tomhle případě sangvin. A další odstíny, který si hned řekneme. Důležitý v tom odlesku nebo v té duhovce je nechat nějaké místo pro odlesk. Já ho vždycky rámu do té spodní poloviny oka. Stín přichází z boku toho oka, takže odsaď jde tmavost a směrem v tom prostředku tam zůstává opravdu nějaká část pro ten odlesk. Takže i stínováním té duhovky postupně přecházejte do těch nejsvětlejších odstínů a ten střed opravdu klidně nechte vynechený. Půjdu hodně opatrně, vezmu si odstín zase 188 sangvin, ukážeme si a začneme tónovat tu duhovku jako takovou. Pastelka má být opravdu ostrá a já se budu snažit, zase jsme na strašně malinkém prostoru, co nejméně se dotýkat té černé plochy okolo, abych si i na tady tu červenou nenalepila vlastně ten černý pigment z těch tmavých pastelek okolo toho. Jdu po okrajích a do koutků těch očí. Nechávám tam v té dolní části prostor, abych tam dostala nějaký světlejší barvy, aby mi tam problesklo světlo. Jako další pastelku si do toho určitě dáme Burnt Ochre 187, ta vám tam dodá takovou příjemně oranžovou barvu. Překryju s ní už tu nakreslenou část pomocí sangvin v předchozím kroku, tím ten sangvin ještě víc jako oživím a postupně prostínuju a opravdu dávám si pozor, aby mi tam pořád zůstalo to světlo. Jdu pomaličku, po krátkých tazích.